na to bude koukat takovýhle hodiny jako? Je prostě... Jdeme 10 minut nahoru. Se pak zpracovává, že jo? No jo, to bych rád viděl, jak to bude dělat. To použiješ pár triců. Koukej na to, asi nastupujeme. Vám tady tebe jeden člověče. Co myslíš? Počkej. Jo, bomba, jako bomba. Na ty závěry? Vypadá. Víš? Je to víc na tom, víš co, ale nebál se možná trošku tady v tom zpětem trošku jako to. No přesně, to byl začátku dost. No to je jasně. Vždycky spanikaříš, uděláš píčovinu a rozsekáš se. Když víš, že už prostě pak to chce trošku pustit. Když víš, že se prostě na břiše nejspíš. Janka taky víš, co jezdila takový jako dělají to dobře. Se to je dobře, prostě to. Ty bys si měl jako ještě už začít trochu chodit na ty hrany, protože se vozíš moc. Po 3 letech prvně stojím na snowboardu. Nevím, co chceš po mně. Docela jako mě bolí nožičky. Já si myslím, že máš je to možný, ale zase kdybych to měl úplně od sebe, tak jako úplně mizerný. Ale na té tak já to je úplně celý. Tak já to zkusím na zítra, no.